Napsal jsem si v polovině 80. let, v 86. roce. Vím to proto, protože tehdy nade mnou přeletěla Halleyova kometa, tak jsem si napsal písničku o tom, jak jsem spatřil kometu. Víte, ta píseň je pro mě symbolem toho času, který plyne. Ať děláš, co děláš, čas plyne, jde stále kupředu. Jako ta kometa, která letí, letí, letí. Můj milý, už se vrací, no, už se vrací dokonce chytré hlavy tohoto světa, blázni, už vypočetli přesný den, kdy přeletí nad náma. 29. července 2062. To je za 38 roku, to je hned, ty. Já už tu nebudu, ale, nebo mnozí nebudem, ale tam vidím, no. Si připočtěte ke svému věku 38 a vidím sympatickou babičku, která stojí s vnoučaty a s žedou, který už bude trošku jako dobré, ale bude ten, co sedí tam vedle. A budete stát tady někde a vydívat se nahoru na kometu, která poletí. Jestli vás můžu poprosit, ty vnoučata tam, co budou vedle vás, pozdravujte je od nás. My už tam nebudeme, oni nás nebudou znát. Řekněte jim, že jsme tu byli, že jsme se snažili, jo? Děkuji. Může se stát, ve vší skromnosti se může stát, že si třeba někdo vzpomene po těch letech na tuhle tu moji písničku a třeba ji pustí a budou ji hrát, tak se můžete chlubit. Můžete říkat vnoučatům, já tu píseň znám, no, to jsem slyšela naživo od toho autora, no. To bylo na začátku století, to bude rok 2062, tyhle. To bylo na začátku století, no, to jsme byli, dědo, ne, to nebylo v Prievidzi. To bylo v Nových Zámkoch, to bylo, no, v takovém pěkném, takové hale, ta už je zburana, už dneska není, ale tam on to zpíval, tu písničku, no. Takový vysoký, sympatický, jak on se jmenoval? Bezruč. Spatřil jsem kometu, oblohou letěla, chtěl jsem ji zaspívat, ona mi zmizela. Zmizela jako ledle za hrnízku, očích mi zbylo jen pár žlutých penízků. Penízky ukryl jsem do hlíny pod dubem, až příště přiletí, my už tu nebudem. My už tu nebudem a hlbích omarnivá. Spatřil jsem kometu, chtěl jsem ji zaspívat o vodě, o trávě, o lese, o smrti, se kterou smířit nejde se, o lásce, o zradě, o světě a o všech lidech, co kdy žili na téhle planetě. V jízdném nádraží cinkají vagóny, Makeber rozepsal nebeské zákony, hledal až na zvězdářských triédech, tajemství, která teď neseme na bedrech, velká odvěká tajemství přírody, že jenom z člověka člověk se narodí, že kořen s větvem ve strom se spojí, krev našich nadějí vesmírem putuje, na na na. Na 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 na. Spatřil jsem kometu, byla jak relief, s podrukou umělce, který už nežil. Šplhal jsem do nebe, chtěl se mi osát. Marnost mě vysvlékla celého dona, jak socha Davida z bílého mramoru. Stál jsem a hleděl jsem nahoru, až příště přiletí jak pícho marnivá. My už to nebudem, ale jiný zaspívá o vodě, o trávě, o lese, o smrti, se kterou smířit nejde se. O zradě, o světě. Bude to
písnička o nás.